Jsem v politice krátce. Rozhodl jsem se ale vrátit politice smysl, slušnost a poctivost. Můžete se spolehnout, že když dáte ODS mandát pro vstup do vlády, tak v ní prosadíme jasné zásady a principy a naplníme 12 základních podmínek. Můžete se spolehnout, že snížíme daně a zvýšíme příjmy. Můžete se spolehnout, že z ekonomického růstu budou bohatnout všichni a spravedlivě. Můžete se spolehnout, že skoncujeme se zbytečnou byrokracií. Můžete se spolehnout, že zmodernizujeme stát i ekonomiku a že zachováme silné Česko v silné Evropě. Odevzdat hlas ODS znamená mít dvě jistoty. Že váš hlas nepropadne a že váš hlas bude mít smysl. Můžete se spolehnout.